Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači. Posloucháte Svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině, od mikrofonu vás zdraví Vítek a vy posloucháte naše programy. Jsme velmi rádi, že jste si nás naladili a budeme rádi, když s námi vydržíte až do konce. Odstranění sochy maršála Koněva v Bubenči, nebo nové jméno pro náměstí před ruskou ambasádou. Nejenom tyto proměny vyvolaly celospolečenskou diskuzi o tom, jak nakládáme s veřejným prostorem jako se zrcadlem naší historie. Proč odstraňujeme památníky a přejmenováváme ulice? Jde o provokace, nebo se některá část české veřejnosti není schopná vyrovnat s historií? Zlín, Gottwaldov a zase Zlín jsou toho zářným příkladem. Chtějí skupiny havlistů či rusofobů opakovat chyby svých komunistických předchůdců? Nejsou v tom případě stejní jako oni? Jedním z těch, kterým už s překreslováním historie došla trpělivost, je Alena Vitásková a nebo Zbyněk Prousek. Právě institut Aleny Vitáskové podal trestní oznámení na starostu Prahy 6 Ondřeje Koláře. Za co přesně, dozvíme se v následujícím pořadu. A já už tady přivítám paní Alenu Vitáskovou, předsedkyni institutu Aleny Vitáskové. Paní Aleno, vítejte. Dobré odpoledne nebo dobrý večer vám a posluchačům a opět děkujeme za pozvání, že jste nás přijali do vysílání. Velmi rádi a velmi často. A detektiv a lovec šmejdů Zbyněk Prousek, který s institucem také spolupracuje. Zbyňku, vítejte po už krátké době poměrně u nás. Já vás také zdravím a také přeju všechno nej našim posluchačům. Zkusme tuto naší debatu pojmout i jako společenskou debatu o tom, do jaké míry je česká společnost schopná se vyrovnat s vlastní historií. Protože podle průzkumu agentury Median si 55% dotazovaných lidí myslí, že se novodobá historie začíná falšovat. Myslí si to více muži a lidé staršího věku, 66% lidí starších 60 let. Paní Aleno, vnímáte odstranění sochy maršála Koněva nebo přejmenování náměstí před ruskou ambasádou jako čistě politickou provokaci, překreslování historie, anebo vybičovanou, vyhecovanou rusofobii skupin Pražské kavárny, která si bohužel bere jako rukojmí zbytek republiky? Ta otázka skutečně není jednoznačná, protože je to spojená nádoba. Skupina, která se propůjčila tady k těmto krokům, to znamená ke krokům přejmenovávání náměstí, přesunutí nebo odstraňování soch, tak je zatím nějaký cíl. Nejedná se pouze a jen o neznalost dějin anebo o nějaký nápad skupiny politiků v této chvíli, pokud se bavíme o soše maršala Koněva, tak starosty Koláře, který to všechno zahájil. Já bych se ale vrátila přece jenom trošku do minulosti, protože jste hovořil o našich dějinách, teda krátkých dějinách, jsme mladá země, máme stoletou tradici, co to je proti tisíciletých tradic různých zemí a národů. Takže jsme skutečně mladá země a přesto je nutné vzpomenout tu minulost naši a tu dobu před sametovou revolucí. Tenkrát milicionáři odstraňovali taky pomníky. Byl to pomník Tomáše Garrigua Masaryka v Hodoníně. Odstraňovali ho v noci, pravděpodobně, aby se nemuseli dívat do tváří obyčejných lidí, kteří s tím nesouhlasili. Odstraňovat pomníky, proč? Nyní nemáme milicionáře, ale bohužel mnohé praktiky některým zůstaly. Já si vzpomínám na dobu v období sametové revoluce závěr roku 89-90. Na demonstraci jsme volali, nejsme jako oni. Ano, nechtěli jsme být jako oni a celou dobu se o to lidé snaží, abychom nebyli jako oni. Ale máte více než 30 let po sametové revoluci a někteří z nás jsou horší, než byli oni, milicionáři. Nebo přinejmenším používají stejné praktiky. A proto si taky k odstranění sochy zvolili nouzový stav, který je vyhlášen vládou k zajištění ochrany zdraví a životu našich občanů. Je zákaz nejen volného pohybu, ale i výkonu některých zaměstnání, zákaz shromažďování. A o to podlejší je tento čin,
který pan Kolář se svojí partou provedli v souvislosti s odstraněním sochy maršala Koněva z náměstí na Praze 6. Takže je to spojeno i s morálními vlastnostmi těchto aktérů a ty morální vlastnosti oni nemají, oni jsou bez morálních vlastností. Takže je tu spojeno skutečně hodně věcí se nakumulovalo, nejen pravděpodobný přepis, snaha o přepis dějin. Ty pohnutky mohou být různé, skutečně těch pohnutek může být celá řada, ale ty morální vlastnosti k naplnění pohnutek potřebujete také a oni ty morální vlastnosti nemají. Tu paralelu s milicionáři, kterou jste nadnesla, tak to je skvělá paralela, protože já jsem se v úvodu, v tom mém úvodním slovu snažil poukázat na tu skutečnost, kdy se přejmenovávaly různé sochy a různá města i za minulého režimu. No, bylo to špatně. Což bylo samozřejmě špatně, ano, ale v podstatě dělají to tež, co dělali oni. To znamená, s poukazem na to heslo nejsme jako oni, bohužel dnes se dostáváme do situace, že jsme jako oni, přinejmenším někteří z nás. Zbyněk Prousek, jak to vnímáte vy, protože tohle se netýká pouze dnešního režimu, ale i režimu minulých, jak paní Alena správně poukázala. Například ulice Vinohradská v Praze, jenom příklad, se přejmenovala tuším dokonce pětkrát, ne-li vícekrát, za první republiky po francouzském národním hrdinovi z první světové války maršalu Ferdinandu Fošovi, za protektorátu Jiří Kalous Švermova, tentokrát podle pruského maršála. V roce 1946 se přejmenovala na Stalinovu a v 60. letech minulého století na dnes konečnou Vinohradskou. Je tohle podle vás typickým příkladem vymazávání a přepisování naší kolektivní paměti? Zbyněk Prousek. Tak já jakožto bezmála šedesátník už taky přeci jenom umím ledas co porovnat a tím pádem se v podstatě ztotožňuji s tím, co už jakoby úvodem řekla paní Vitásková, tím se za ní nechci schovávat, ale jakoby sdílím to, co řekla, takže to nechci z hlediska úspory času opakovat. Nicméně ještě bych tady úplně úvodem vysvětlil zejména teda těm lidem, co nás poslouchají, jak jsem se vůbec tomu dostal, protože vy jste v úvodu říkal, že, a je to pravda, že jsem svým působem obecně známý takzvaný lovec šmejdů, jinými slovy, zabývám se touto problematikou, ale já jsem jenom chtěl říct to, že jsem se k tomu dostal tak, že s paní Vitáskovou jsem v jedný, jak by to řekl, na jedný lodi v rámci institutu, jejího institutu Aleny Vitáskové, který taky, jehož produktem je jakýsi manifest, to není jakýsi, ale je to manifest, kdy vymlčící většina odmítá mlčet a v rámci tohoto manifestu, možná o tom paní Vitásková potom ještě nějak to rozvede, jsem jedním z prvních signatářů a to proto, že ústřední myšlenkou, ideou tady toho manifestu je prostě narovnání společenského klimatu, křivd, svobod občanů, vymahatelnosti práva a tak dále, tím nebudu teďka tady zdržovat. Čili tím jsem se dostal i k problematice tady toho, ona mě, ta problematika s tou sochou vadí jak osobně, jako občanovi České republiky. Zároveň tady jenom doplním, že trestní oznámení ve věci odstranění sochy Koněva jsem podepsal ještě jednou, a to nejen v rámci institutu, ale podepsal jsem ho ještě jednou, a to jako předseda spolku věřitelů a přátel práva. A to zase na tlak členský základny tady toho našeho interního spolku. Takže ono v podstatě existuje, v mojí rukou podepsané existují dvě trestní oznámení, ale smysl a podstata je pochopitelně jedna. A teď k ty vaší otázce. Myslím si, že ty pohnutky, jak jste je tam v úvodu vy podával, nebo naznačoval, nebo předestíral, tak si myslím, že to je, že jste měl pravdu úplně ve všem. To znamená, že je tam od každého trochu. Je tam, já to vnímám tak, že je tam politická provokace, já to vnímám tam, že je tam jakýsi zneužívání té tzv. Rusofobie. Zároveň to vnímám, a to bych řekl asi nejsilnějíc jako cílenou akci. A v rámci té cílené akce mě tak nějak jako nejde pod kůži taková ta podlost, taková ta příprava té akce na dobu, to, co tady taky zmiňovala moje kolegyně paní Vitásková, na dobu toho nouzového stavu. To znamená, využijeme přesně tu dobu, jako chodí lupič v noci s baterkou, nebo jak jste říkal, zmiňoval ty šmejdi, který si dovolí okrádat ty slabý, nemocný, prostě nejsnáze zranitelný, tak tady to jakoby můžeme vidět, nebo já to vidím tady tou optikou. Prostě, jo, když je ten stav takovej
takovej nejhorší pro tu společnost, tak prostě určitá skupina pachatelů provede takovouhle věc. To nevidím to jako, jak se říká, koše, nebo jak to říct, prostě nevidím tam nějakou férovost. Zkusme to zasadit do širšího kontextu, i když to zní trošku jako taková politická proklamace. Ale paní Aleno, minulý rok bylo v Europarlamentu, tuším v září, odhlasované usnesení o významu evropské paměti pro budoucnost Evropy, která stejný podíl pro rozpoutání druhé světové války vedle Hitlerovy německé třetí říše přičítá i Sovětskému svazu. Myslíte, že se v tomto směru jedná o celoevropský kontext postupně řízené naší paměti, která v podstatě vkládá zdůvodňovací munici do rukou Ondřeje Kolá, respektive firmy Square Patent Box, ve které působí jako poradce i jeho otec Petr Kolář, že mají přímou legislativní oporu v evropském mezinárodním právu něco takového jako odstranění sochy maršála Koněva provést. Ale Nevytázková. Já to usnesení neznám celé, já jsem o tom pouze slyšela, že takto nějaké usnesení se v tomto smyslu projednává, ale celý jeho obsah pochopitelně neznám. Nicméně musíme brát v úvahu, že nejvýznamnější člen Evropské unie je Německo. K tomu snad není třeba nic dalšího dodat. Já si myslím, že to rozšíříme i v našem následujícím rozhovoru. Já si myslím, že k tomu opravdu není co to dodat. To je všeobjímající, ano. A tady je skutečně nutné vidět tu situaci i z toho úhlu pohledu, že Německo by se té zodpovědnosti chtělo zbavit, ono se jí nějakým způsobem zbavilo, protože za tu dobu 75 let, co byla ukončena druhá světová válka, tak de facto se distancovalo od fašistických a nacistických metod, které Německo praktikovalo v období druhé světové války, tak se do jisté míry samozřejmě Německo očistilo, ale tady toto, když Evropská unie má tady tyto prohlášení, tak zaprvé tím něco sleduje a ten významný subjekt Německo, nevím, čeho chce ještě dosáhnout, spoluviny těch, kteří zaplatili životem za osvobození, to je asi 23 milionů Sovětů, nebo chce se bavit o holokaustu, o milionech Židů, tam se jednalo o genocidu národa, chce se bavit o lidících, ležácích a dalších obcích, kde se vyvražďovalo třeba jenom proto, že měl Hitler narozeniny. Takže tady ta záležitost je skutečně brána tím směrem, že přepis dějin takovýmto způsobem skutečně může vést k různým dalším krokům. Především je to dezorientace a nepravdy, které se vklíní do mysli mladých lidí, protože tam je cíl prostě ty mladé dezorientovat v této oblasti. No a čekat na to, až staří vymřou, protože když nejsou pamětníky, tak pak se dá lépe vymýšlet. Ale zatím ještě ti pamětníci jsou a ti pamětníci se nebojí ozvat. Takže se ozýváme a skutečně se domníváme, že je to hanba všech, kteří toto prosazují a snaží se změnit důvody, proč desítky milionů lidí položilo život, proč došlo ke genocidě národů a proč byl tyto koncentrační tábory, vyhlazovací tábory, ukrutnosti druhé světové války, proč se snaží je někdo změnit, tak je to přepisování dějin a pak musíme brát v úvahu ještě další věc. Tou další věcí já považuji skutečně vždycky je úhel pohledu na daný problém. A každý se dívá na ten úhel pohledu, na ten problém nebo na tu oblast svýma očima. A jenom když vezmeme odstranění, já nevím, sochy maršála Koněva, přejmenování náměstí pod Kaštany a různé tady tyto kroky, které se dějí, tak ten úhel pohledu může být zaprvé, a to myslím i úhel pohledu pana Koláře,
že je tu snaha o přepsání dějin, to především historie kolem druhé světové války, že je snaha, pak se odstraňují pomníky, pak se odstraňují památníky, aby mladá generace byla dezinformovaná a skutečně se čeká, až vymřou ti pamětníci. Pak je tu ale jiný úhel pohledu. Ten jiný úhel pohledu je, si představte, že jste potomek nacistů, fašistů, a nebo že jste stoupencem těchto názorů fašistických, nacistických. Pak samozřejmě se vám zásluhy maršala Koněva v boji proti nacismu a naše osvobození nelíbí. Budete se na to dívat jinak a určitě ten pomník musí vadit. Vždyť předky fašistů a nacistů a tady této filozofie hnal Koněv před sebou přes půl světa až ke konečnému vítězství. Takže to je úhel pohledu pak této skupiny stoupenců myšlenky nacismu, fašismu anebo potomku těchto lidí. No a pak máte úplně opačný, diametrálně odlišný pohled a ten úhel pohledu na tuto danou věc pak je, že jste Žid, že jste potomek Židů, že jste potomek, anebo Žid, že jste potomek národa, na kterém byla genocida páchána. Šílené zvěrstva se dělaly, nevídaného rozměru. Že vám byla vyvražděna rodina brutálním způsobem. A nebo nemusíte být Žid, ale jste skutečně Čech. A co se mělo z Čechy stát? Vždyť Himmler měl připravený program část Čechů vyhladit, část poněmčit, část vystěhovat. Nevím, do které skupiny bychom patřili. Pak máte skupinu, která přežila vyhlazení, nacisty vyhlazených lidí, ležáků a dalších obcí, o kterých se ani nehovoří. Tak pak se zeptejme, jakým úhlem pohledu se na danou věc dívají ti pozůstalí desítek milionů mrtvých, pozůstali dědu, otců, synů, matek, dcer, kteří položili život za naše osvobození. Z tohoto úhlu pohledu je celá bezvýznamné, v kterém období byla socha hrdinům druhé světové války instalována a je trestuhodné, že někdo na to vůbec sahá a odstraňuje ji. Ano, to znamená, že oni čekají, až starší generace vymře a to historické okno paměti se definitivně uzavře. Zbyněk Prousek, tento rok oslavíme 75. výročí porážky nacismu. Chtějí podle vás tyto skupiny havlistů a rusofobů přehodnotit význam podílu Sovětského svazu a Rudé armády na porážce nacistického Německa a odstranění sochy maršála Koněva je pouhým jedním střípkem z té mozaiky demontáže naší historie a plíživých snah přepisování učebnic ve školách. Zbyněk Prousek. Tak já určitě nejsem odborník na nějaký takovýhle vysoký úvahy, ale myslím si, že to je právě to kouzlo, že nejsem odborník, protože já tu situaci vnímám očima člověka, který žije v České republice, očima, jak se říká, občana, a prostě přikláním se, nebo ta situace tak, jak je, tak ta situace mě přesvědčuje jako občana o tom, že to je situace za prvé špatná, ale za druhý je to situace nezdravá. To znamená, že na mě ta situace působí tak, že opravdu je to jakási politické, je to jakési politické, politická v kontextu jakési politického zadání, politické přípravy. A jak jste použil ten pojem střípek, ano, já to přesně tak vnímám, připadá mi to právě jako střípek a myslím si, nebo tak jako spíš řekněme oko v řetězci a myslím si, že to nebude, že u toho nezůstane. Že nám budoucnost ukáže, že se nejedná o akt čiré náhody, ale že naopak ta odstranění té sochy je jakýsi akt, který zapadá do nějakého řetězce. Já si neodvážím říkat, do jakého řetězce, ale souhlasím s tím, co už tady padlo, co už tady bylo řečeno. A myslím si, že vůbec ta společenská atmosféra v současné době s přihlédnutím těm dějinám je taková, taky bych řekl, nezdravá. Jako, zaprvé ta naše společnost je strašně roztříštěná, což si myslím, že může být taky nějaký takovej vyšší cíl. Navíc naše společnost obecně má strašně blízko, podle mého názoru, k takovému haštěření se a takovému prostě nějakým hejbání dějinama. Prostě to by nám jakoby šlo a to je, myslím si, že podporování tady těch nálad a tady toho mechanismu
je prostě nějakým způsobem špatně. Ještě taky, jak tam byla řeč o tom usnesení té Evropské unie, já bych to řekl úplně prostě a jednoduše. Usnesení, neusnesení, pan Kolář je komunální politik a nemá se co hrabat do mezinárodních vztahů. To je můj názor jako Brouska, a zatím, než umřu, si budu stát. Protože je to prach obyčejný předseda vyššího obecního úřadu, to říkám v uvozovkách, čili městské části, čili znovu říkám komunální politik, a jestliže existuje tady nějaká mezinárodní dohoda mezi Ruskem a Českou republikou, zase už tady slyším takový ty hysterický ječící lidi, kteří budou hned po vysílání říkat, taky jsem komunista a bolševik, tak já jenom dodám, že ta smlouva je z roku 1993, to znamená, že je 4 roky po převratu a nemá s nějakým bolševismem vůbec nic společného. Protože ji podepsal sám Václav Havel. Přesně tak, podepsal ji Havel. Jejich guru. A navíc si myslím, že vůbec dějiny nemají s nějakým, jak bych to řekl, bolševismem a takovou propagandou vůbec nic společného. Dějiny, jak už tady bylo řečeno, podle mýho názoru, se nemají měnit, nemají se přepisovat. Jestliže byli faraoni, do dneška se chodí turisti koukat na jejich pyramidy, jestliže byli králové, do dneška obdivujeme jejich hrady, jestliže byli feudálové, obdivujeme jejich zámky, a nikdo nemá potřebu zpochybňovat tady ty, řekněme, třeba jenom ty stavby jako princip, jako nějaký názor. A je to proto, že nemá politickou potřebu to zpochybňovat. Komu by dneska posloužilo zpochybňovat historii hradu Kost nebo zpochybňovat pyramidu v Egyptě? K ničemu. Ale jestliže je tady nějaká zájmová skupina, která se snaží ty novodobý dějin nebo tu současnou situaci využít zneužitím ty moderní historie, tak potom se dostáváme k takovým věcem, jako vidíme třeba s tou sochou toho Koněva. A když jsme ještě u ty sochy Koněva, tak bych také ještě chtěl říct, že mě napadá vůbec v té zóně toho Koněva, tak my tady máme Milion chvílek, my tady máme Koněva, my tady máme nějakou rekonstrukci státu, nějakou skupinu lidí, my tady máme čím dál pozoruhodnější rozhodovací praxi státních zástupců v některých kauzách. My tady máme lynč na předsedu vlády, to nemá to, co se teďka děje v posledním období, to nemá s kritikou anebo s takzvanou opozicí vůbec nic společného. A kritérium pro to, co teďka říkám, je pro mě zdravý rozum. Já nepotřebuji studovat politologii a být odborníkem na politické vědy. Stačí, že mám v hlavě mozek a snažím se ho používat a vidím, že to, co se teďka děje, tady nebylo nikdy. To tady nebylo ani v roce 1989. Co se děje teďka, jakési snahy o nějaký lynč, a myslím si, že to všechno není, jak už jsem tady nezmiňoval, naznačoval, soubor náhod. Myslím si, že to zaprvé vyžaduje obrovský finanční zázemí, vyžaduje to určitou organizaci, a když si teďka půjčím ten příměr toho šmejdího biznisu, což není, nechci rozhodně srovnávat, ale proto říkám pouze psí příměr, tak to má takový, bych řekl, stejný prvky. Jakoby ten stan stál na stejných količkách a stejných provázkách a ty šňůrky byly napínány prostě na stejným mechanismem. To znamená, někdo tady tahá za provázky a teď je otázka, kdo. A dostaneme se i k tomu, že jakoby jsem si teďka sám naběh, chtěl jsem říct, že je pro mě čím dál víc zajímavý právě to, kdo, a současně s tím na ty vedlejší koleji je pro mě zajímavý, co teda dělají takové naše orgány, jako je třeba Bezpečnostní informační služba, co dělají zpravodajské služby, komu vůbec tyhle služby slouží, brání zájmy obyčejných lidí, jinými slovy brání zájmy obyvatel České republiky, nebo ještě jinak řekněme občanů České republiky, co má ještě větší váhu než obyvatel může být kdokoliv, i cizinec tady pracující, ale občanů, či lidi, kteří mají českou národnost, kteří mají předky Čechy, kteří třeba bojovali právě za ty války a tak podobně a podobně. Či dostávám se k tomu, jak by se asi na takovýhle orgány, který mají bránit zájmy zřízení, zájmy republiky, zájmy demokracie, dneska dívali naši dědové a pradědové, kteří třeba bojovali na Dukle, kde položili život doslova do písmene za to, aby ta Evropa dopadla naštěstí tak, jak dopadla, aby ten neřádil Hitler ještě dneska.
A co tyto orgány dělají pro ochranu tady toho veřejného zájmu? To je taky taková velikánská otázka k veřejné diskuzi. Ale ne jít na nějaký tamhle katafalt a tam řvát jako milion chvílek, ale opravdu diskutovat o tom, kde je jádro pudla. Ano, abychom tu debatu příliš jaksi nebrzdili, zeptám se vás, paní Aleno, ještě před písničkou a navážu na to, co Zbyněk Prousek zmínil. Máte pocit, že kdykoliv začne být vládnoucí režim v úzkých, kdykoliv se mu nedaří, kdykoliv není schopný lidem poskytnout perspektivní pozitivní budoucnost, stabilní dobře placené zaměstnání, dostatek volného času pro rodinu, stabilní důchodový systém, kdy se dnešní mladí nemusí bát, že pokud si vedle půjček a hypoték nebudou šetřit i na důchody, tak skončí na stará kolena jako žebráci na ulici. Zdražující se svoz komunálního odpadu, stoupající ceny energií, to znamená voda, plyn, elektřina, kdy nám režim není schopný zaručovat bezpečnost, kdy vidíme stovky videí a obrázků ze západní Evropy, skázy a destrukce, hord krimigrantů. Tak místo vzhlížení, pohlížení do budoucnosti, která by pro nás měla být pozitivní, perspektivní, kterou by nám měl tento současný režim garantovat, tak režim začne místo toho hledat viníky v minulosti, kdy i po 30 letech vlády současného režimu, mafie, oligarchie, bratrstev různých klanů, kmotrů v zákulisí, politických partají, nepotismu, rodinkaření, klientelistickými vazbami, režim prodezlý korupcí skutečně skrz na skrz, tak místo toho ten současný režim stále hledá viníky současného marazmu, kdesi v socialismu před rokem 89. Není to už vrcholně trapné, ještě před písničkou, Alena Vitásková? Tak to je slabý výraz, vrcholně trapné, je to ubohé. My jsme de facto téměř 25 let poslouchali za to mohou komunisté v době, kdy se tu vykrádal stát a bylo to v období, kdy vlastně se rozkrádaly hodnoty, které jsme tu vytvořili my před revolucí. A nyní se vracíme ještě zase o kus dál a začínáme rozbíjet vlastně historii v období druhé světové války a snažíme se soustředit občany právě do půtek, kdo je jakého názoru. Tady nejde o nějaký cíl budování pohodlného života pro nás, pro všechny. Tady já mám pocit, že je cíl budovat dva tábory a lidé mezi sebou, aby měli nějaké půtky, názorové neschody a aby se zabránilo vlastně po ukázání na to, že politici nezvládli svoji roli. Nezvládli svoji roli řádně řídit stát, řádně tento stát spravovat, protože primát občana je nad státem, to už jsem tu myslím minule říkala, a politici jsou jenom zaměstnanci občanů a oni nezvládli ten majetek, který mu občané dali, aby ho obsloužil, aby s ním hospodařil, tak to nezvládají. Takže hledají různé důvody, proč se něco nedaří, kdo je za to vinný. A když vezmete každá vláda, která nastoupí, tak začne poukazovat to ti před náma. Ale to do jisté míry občany nezajímá. Občané chtějí, aby měli s ústavou dané práva, která nemají, jo, jsou porušována tato práva, ať už v oblasti zdravotnictví, tak dalších ústavou daných zákonností. A politici skutečně, a to není jenom u nás, vidíte, že ta situace s tou epidemií vlastně ukázala v plné nahotě, že systém selhává jako celek. Alena Vitásková a Zbyněk Prousek jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte naše programy, od kterých vás zdraví Vítek a po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Posloucháte Svobodný vysílač, máme po písničce, našimi hosty zůstává Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové a detektiv lovec šmejdů Zbyněk Prousek, se kterými si povídáme o stržení sochy maršála Koněva na pražské Bubenči. V každé společnosti probíhají debaty o historii, dodávají se různé úhly pohledu různým výkladům historie. Ovšem nezdá se vám, paní Aleno, že některým pohledům, zejména těm, které sebou nesou protiruský narrativ, se v médiích dává více prostoru a jejich význam se přeexponovává. Konkrétně třeba u maršála Koněva se zamlčuje jeho podíl na osvobození mnohých zemí po druhé světové válce. Nejen Terezín, ale třeba i Osvětim v Polsku. A jakoby naschvál se hovoří pouze o jeho podílu
na potlačení občanské války v Maďarsku v roce 1956. Nejsou tohle všechno znaky nastupující propagandy, Alena Vytázková? Tak Goebbels by se za to nemusel stydět, když už se bavíme o propagandě. Ale samozřejmě, že jsou tu záměry a cíle a ten, kdo neví nic kolem potlačení revoluce v roce 56 v Maďarsku a dává Koněvovi nálepku, tak je to chyba toho, že nezná řádně dějiny, neví, co se v Maďarsku v té době dělo, neví a nepodívá se ani do žádné literatury, kde fotky dětí a žen, dospělých prostě se věšejí v rámci kontrarevoluce v Maďarsku na nějaké kandelábry. Takže tam skutečně, a to nedělal Koněv, to byla kontrarevoluce Maďarů. Mezi sebou se Maďaři takto, takto z nějakých důvodů si vyřizovali účty, bylo to krvavé. Ale to prostě nepřísluší, abych to hodnotila já, protože kolem toho nevím, nejsem historik. Ale aby se udělala nálepka tady maršálu Koněvovi, tak to si myslím, že to už je silné kafe, to si mohli najít něco jiného. Další hřebík do rakve je to, že oni chtějí vybudovat pomník Vlasovově armádě na Praze 6. To znamená, že to je jakoby dvojitá provokace, protože víme, že Vlasovova armáda bojovala po boku německého Wehrmachtu do 6. května 1945, to znamená dva dny před osvobozením Prahy. Potom najednou se rozhodli, že začnou bojovat poslední dva dny s Rudou armádou. Bavíme se tu o přejmenování, to je jedna věc, přejmenování, ale odstranění sochy už je něco víc, je to fyzická likvidace nějakého památníku, jen pouhé přejmenování jako takové. Co se tedy přesně stalo fakticky, když přikročíme už přímo k tomu trestnímu oznámení? V pátek 3. dubna 2020 v dopoledních hodinách bylo podle rozhodnutí Rady městské části Praha 6 provedeno odstranění sochy maršála Koněva na náměstí Interbrigády. Čin byl spáchaný v době vyhlášeného nouzového stavu, jak jsme si prozradili. Vy jste, paní Aleno, jménem institutu Aleny Vytázkové podala trestní oznámení na starostu Prahy 6 Ondřeje Koláře. Na jakém základě jste to oznámení postavila, že tu sochu strhli v době nouzového stavu, takže lidé nemohli třeba aktivně tomu odstranění zabránit, anebo že došlo k samotnému odstranění té sochy jako takové a ten nouzový stav je pouze, jako řekněme, přitěžující okolnost, ale nevytázková. Podívejte, my jsme trestní oznámení dávali na více věcí, protože tam se nejedná jenom o porušení nouzového stavu, to je záležitost víceméně morálky, je to něco jako strhávání sochy Masaryka v noci, že? Ano. To už jsem o tom hovořila. Takže my jsme trestní oznámení skutečně podali s tím, že je tam podezření z vícero trestných činů, kterých se mohl starosta Ondřej Kolář dopustit. V jakém rozsahu se toho dopustili další osoby, tak je věc policie, čili orgánů činných v trestním řízení, aby to řádně prošetřili, všechny trestné činy popsali, protože tu musí být i motiv, protože ke každému trestnému činu, kromě škody, je také motiv. A tam je nutné pak všechny účastníky, všechny ty, kteří se podíleli na přípravě na všech těch krocích, tak je třeba jasně popsat, k jakým trestným činům a přestupkům tyto osoby, k jakých trestných činů a přestupků se tyto osoby dopustily a je řádné a je nutné, aby byly v souladu se zákony potrestány. To znamená, že ten podnět jsme dali, nebyli jsme sami, podotýkám, možná, že jsme byli první, já jsem nesledovala data, ale od té chvíli se nám hlásili nejen ti, kteří podávali trestní oznámení, protože podávali další nejen politické seskupení, ale i různé spolky, i osoby, fyzické osoby podávali trestní oznámení na právě tento krok, jak jste řekl správně, odstranění sochy maršála Koněva a s tím spojené možné trestní kroky a přestupky. Zbyněk Prousek, pozemky na parcele 2114/5, tedy tam, kde ta socha stála, maršála Koněva, jsou v katastru nemovitostí vedené jako památková zóna.
spadají ale do majetku hlavního města Prahy, přičemž jsou ve svěřené péči městské části Praha 6. Měl vůbec podle vás Ondřej Kolář shodně s místním zastupitelstvem zákonem dané právo provést tento čin stržení sochy, o které bylo předem jasné, že vyvolá roztržku v mezinárodní diplomacii? Zbyněk Prousek. Tak jak už jsem jednou říkal, tak já spatřuju pana Koláře jako starostu městské části, tedy opakuju, jako komunálního politika, a určitě ne jako osobu kompetentní hrabat se do mezinárodních vztahů. To je, si myslím, taková preambule toho mého myšlení. K té vaší konkrétní otázce bych já viděl konkrétní odpověď. Přesně to, co jste řekl, vím. Je mi jasný, že ta socha, ten pomník, je majetkem hlavního města Prahy, nikoli městské části Prahy 6. To znamená, že já se domnívám, že ten skutek odstranění sochy vykazuje jakési zneužívání vlastnictví, vykazuje prvky porušení péče řádného hospodáře při správě něčeho, v tomto případě té sochy, protože ta městská část Praha 6 se o ní jednoznačně měla starat, ale ne tak, že ji měla odstranit a někam, jak říká zákon, zašantročit. To je další věc. Jestliže se ještě bavíme o tom a bavíme se celou dobu o tom konkrétním odstranění, tak já si myslím, že to odstranění, respektive organizace toho odstranění, je výkon pravomoci způsobem, který odporuje právě ty, jak jsem už říkal, ty mezinárodní dohodě. To znamená, ten, kdo organizoval, jinými slovy dal pokyn, nebo jak říká právo, zosnoval odklizení nebo manipulací s tou sochou, tak se podle mého názoru mohl dopustit právě toho, že vykonával pravomoc způsobem odporujícímu tyto mezinárodní dohodě. Ona by dokonce z mého úhlu pohledu přicházela v úvahu i myšlenka nebo úvaha o jakýmsi poškozování cizích práv, protože jestliže nějaký úředník zneužije omyl veřejnosti a vystupuje tak, jak by neměl, čili to je to, že vlastně vystupuje v jakýmsi mezinárodním právu, tak i to je potom, vykazuje to určitý prvky toho poškodování cizích práv, čili práv České republiky v zahraničí. Ale to už nechme nějakým špičkovým právníkům. Já bych tomu ještě chtěl dodat, že opravdu podle mého názoru tady to zosnování likvidace té sochy nebo přemístění likvidace té sochy z toho místa, budeme teda říkat, je opravdu za čáru, je to přestřelení vůbec, myslím, nejen mezinárodních zájmů České republiky, ale myslím si, že to je hlavně přestřel pošlapávání zdravého rozumu lidí, pošlapávání historie, pošlapávání toho, co říkala paní Vitásková, že tady moře lidí bylo umučeno v koncentrácích, moře lidí tady padlo. A jestli prostě někdo v dějinách tu naši republiku osvobodil, nebo respektive velel tomu osvobození, tak to byl maršál Koněv a s tím prostě nikdo nehne. Takže si myslím, že to je právě to špatně. Navíc ještě bych tady považuji za velmi důležitý připomenout, že ten Koněv pro mě není žádný představitel ani žádného socialismu, to je úplně dějiný nesmysl, ale není pro mě ani představitel nějakého komunismu a podobně. Kdyby tomu totiž tak bylo, tak by neměl, řeknu například, vojenský kříž z Velké Británie, nebyl by jmenován důstojníkem Čestné legie Francie, neměl by ocenění ze Spojených států amerických, nebyl by oceněný Polskem, nebyl by oceněný dokonce samotným Německem a tak dále, a tak dále, a tak dále. Dokonce, pokud jsem se díval k nějaké informace, tak on by, pan maršál Koněv, měl dokonce československý válečný kříž za roku 1939 až 45, takže v této době se nemůžeme o žádným po roce 48 vůbec bavit. Bavím se o roce 39 až 45. Já bych možná pokročil dál v rámci našeho rozhovoru. Já bych ještě možná doplnila to trestní oznámení, protože je skutečně na orgánech činných v trestním řízení, aby vyhodnotili, posoudili a skutečně odhalili pravdivý motiv, aby se vědělo, proč se to děje. Protože jestli je tu skutečně jenom náznak nějaké rusofobie, jak jsme se o tom bavili před pár minutama, jestli je to nenávist k národu, tak pak se bavíme o předsudečné nenávisti a to už je další z možných trestných činů, takže skutečně bude záležet zjištění motivu, jestli se jedná o
překreslování dějin, jaký byl důvod k těmto krokům. Je to jedna z důležitých věcí a ta pak může hovořit o tom, co a které trestné činy všechny mohly být spáchány. Totiž ještě podle zákona 20/1987 sbírky o státní památkové péči se určuje, že stavba v památkové zóně je chráněná a její odstranění je možné jenom na základě závazného stanoviska po projednání s Ministerstvem kultury, co znamená aktuálně Lubomír Zaorálek, schválení krajským úřadem a orgánem územního plánování. Tyto podmínky splněné nebyly. Jednala podle vás rada, zastupitelstvo Prahy 6 protiprávně? Vedete na zřeteli třeba i tento zákon, kdy ani starosta, ani rada, ani zastupitelstvo nejsou vlastníky sochy maršála Koněva. Takže se právo opět ohýbá podle potřeby Ondřeje Koláře. Zahlédla jsem to v dalších trestních oznámeních, které šly od dalších nebo byly zaslány dalšími institucemi a v této oblasti to dokonce přímo zaznělo, že mohlo dojít k tomuto porušení, ale opravdu orgány činné v trestním řízení věřím, že tentokrát nebudou zametat kauzu pod koberec, jak se lidově říká, že budou šetřit, že objasní všechny skutky a že dojde k potrestání viníků, tak, aby se takové věci již nemohly opakovat, protože to poškozuje vlastně nejen část občanů, to poškozuje celou Českou republiku, to poškozuje naše mezinárodní vztahy, to poškozuje porozumění mezi národy. Čili to má dalekosáhlý dopad a ten veřejný zájem nemůže být na tom, aby si tu pan Kolář se svojí partou něco vyváděli a mysleli si, že jim to projde jenom tak. To prostě nelze. Uvidíme, jestli na ministerstvu kultury mají koberce anebo třeba plovoucí podlahu, případně linoleum. Vítku, pardon, že tak emotivně vystoupila, ale my se musíme dívat na to, že to určitě neskončí, to je kolosální věc, co oni udělali. A že to neskončí tím, že se to ututla tady, jak spousta trestných činů se nějakým způsobem zaretušuje a naopak se vyrobí umělá kauza, aby to zaretušované bylo, se na to nemyslelo. Takže to není jenom česká záležitost teď. Teď to bude mít mezinárodní dohry, čili tady se nelze teď tím zaobírat jenom tak, že se to skutečně vezme, že se nic nestalo. To nepůjde. Možná jsme zaznamenali, jak Ondřej Kolář před ruskou televizí Rosia 1 utekl a všechno nechal na jeho zástupci panu Lacinovi ze hnutí STAN, který je s Kolářem tahounem celé této podvratné akce. Co říkáte na jeho hrdinství? Na jednu stranu se zbaběle schovávat za nouzový stav v noci, kterého ke stržení sochy využil, a na druhou stranu velké obavy z přímé konfrontace a vystoupení na ruské televizi. Paní Alena ještě. Tak já myslím, že hrdinství prokázal už tím, jakým způsobem tu sochu odstraňoval. Tam už se hrdinství pana Koláře prokázalo v plné nahotě a navíc, když pak občany nazval tak hanlivě, jak je nazval, tak to snad k tomu ani není co dodat. Zkusme to citovat. On se bál, aby mu v tom nezabránila spodina. Če? No, ano. Tak, to jsou jeho slova, abychom ano, to citovali. Ano, ano. Takže to je ta pravda a láska a respekt, kterým oni se vždy ohánějí. Víte, to je ještě trošku dál, protože když politik řekne, že občané, kterým se něco nelíbí a šli by protestovat, nebo měli by jiný názor, že jsou spodina, tak to už tu bylo. To už tu bylo zase narážíme před skutečně desítkama let a bylo to o nálepkování, protože se nálepkoval, ten je komunista, ten je takový, ten je jiný, ten má takový původ a ten výsledek pak byl, že od těch nálepek se přešlo k nášivkám a ty nášivky všichni známe. Byly to šesticípé žluté hvězdy a od těch nášivek pak už byly jenom koncentrační tábory a smrt. Takže jestli chceme jít touto cestou, že budeme poukazovat na lidi, kteří mají, nebo občany, kteří mají jiný názor a řeknou ho a pokojně, tak a budeme říkat, že to je spodina, ať už pravicová nebo levicová,
tak prostě to politik přece nemůže říct. Já se divím, že ještě neodešel, že neodstoupil z funkce, protože toto není možné, aby to řekl, byť by to byl jenom komunální politik na městské části. My se samozřejmě distancujeme od skupin, které označily rodinu Kolářů za jakýsi klan, který je třeba vymítit, což také zaznělo, o tom my se také distancujeme, to znamená, že to musí být na obou stranách. To v každém případě, to si nemůže nikdo dovolit, přece nemůžeme používat stejné praktiky, jaké byly používány, já nevím, fašisty nebo nacisty, to prostě nejde. Jakou částku Kolář se zastupiteli utratili ke stržení sochy během nouzového stavu? Kolik občané Prahy 6 zaplatili? Víme to, Zbyněk Prousek. Tak, já za sebe odpovím, že to nevím. Za další mě to ani nezajímá. Myslím si, že by to měla být logicky součást šetření policie, jako okolnosti v rámci všech těch okolností. Takže mě to v podstatě ani nezajímá. Naopak, když jsme u těch financí, u těch peněz, tak se mi vybavuje, že se mi jde postřeh informací o tom, že za současné místo uložení bude městská část Praha platit měsíční nějaký nájem. Taky jsem postřeh informací, že už ta socha není přístupná veřejnosti, tak jak by podle toho zákona, který jsem zmiňoval, mezinárodního zákona nebo mezinárodní smlouvy být měla. Respektive, že pak jsem taky postřeh informací, že snad přístupná je do 30 minut a pak, že za ní musí občan, který se na tu sochu jde podívat, tam, kde je uložená, platit, ale nevím, co je na tom pravdy, to je na bázi neověřených informací. Ale ještě bych se vrátil k tomu, co říkala paní Vitásková, protože to mě celkem velmi zaujalo a jenom bych na to taky si dovolil stručnou zareagovat. Že opravdu takový to nenávistný finále vždycky začíná nějakýma takovýma drobnostma. Zaprvé každý pachatel, ať je to pachatel čehokoliv, začíná, jak se vždycky říká, dovolí to, co je mu dovoleno. Čili možná, že tady nějaká skupina začíná v tomto našem státě, v této naší republice, zkoušet a dovolovat si a zkoušet, co jí dovoleno bude. To je taková, bych řekl, takový ten vyšší můj náhled na věc. Potom ale, to je to, k čemu jsem se chtěl dostat, je k tomu, že dějiny před rokem 38-39 začínaly taky tím, že někde nějaký hejsek v hnědé košili začal plameně řvát z nějakého pomníku, zvedat ruku, manipulovat lidma a vyřvávat hesla, které ty lidi chtěli slyšet. Potom to přerostlo v to, že se na hranicích vykejvávali hraniční kameny, hraniční sloupy, který vymezovali státní hranici mezi Českou a Německou republikou, čili kejvalo se to doleva doprava, pak se to odvezlo, pak se to vyhodilo. To je takový druhý věc. Potom se společnost začala dělit, začala se nálepkovat. Já žiju ve vnitrozemí, ty žiješ pohraničí. A v finále to mělo právě tu žlutou hvězdu. A když to vememe všecko na dnešní dobu, promítneme, tak se k tomu ještě vrátím. A jak to skončilo? Tak, jak říkala právě paní Vitásková. To znamená, skončilo to koncentrákama, končilo to v getech a tak dále a tak dále. A teď je taková moje řečnická otázka. Má naše společnost dneska hejska v hnědé košili, který řve? Má naše společnost, na jedné straně si všichni pamatujeme, jak se hejbala hraničně, pamatujeme, můžeme se najít do dobové fotografie historii, jak se hejbalo hraničníma kamenama, když bylo potřeba a komu to sloužilo, a proč se dneska hejbe koněvem a komu to slouží. Máme myšlenku a povědomí o žlutých hvězdách našitých na prsou Židů a lidí, kteří měli být eliminováni, máme. A máme dneska rozdělenou společnost, Babiš, anti-Babiš, ty seš ten, tam seš ten. To je všechno to nějak tak jako připomíná. Akorát tady, bohu dík, ještě nemáme ty mříže, nebo respektive nemáme tady spalovně ty koncentráky, ale už se dostáváme k tomu, že máme mříže, který slouží někomu na objednávku. A už to je tak špatný signál. Paní Aleno, víme, známe tu částku, kterou rada Prahy 6 utratila za stržení té sochy maršála Koněva. Tak o tom se hodně hovoří v médiích, ale já si myslím, že to bude záležitost orgánů činných v trestním řízení, aby spočítali veškeré škody, i ty finanční, a pak už to je o vyšší trestu. Významný politolog Zdeněk Zbořil prohlásil, že o stržení sochy už předem věděl ministr zahraničí Tomáš Petříček. Jak konkrétně mohl podle vás, paní Aleno, pan ministr Petříček zasáhnout, aby předešel této mezinárodní diplomatické roztržce, pokud vůbec zasáhnout chtěl? To je těžká otázka, pokud zasáhnout chtěl. Oni museli vědět, že to byla velmi výrazné mezinárodní třenice stržení té sochy, to museli vědět předem. Pokud zasáhnout chtěl, jo, to je ta důležitá otázka, protože
Pokud se vláda vzdává vlastně části zahraniční politiky a ponechává tuto pasáž do rukou samosprávy, pak se můžeme obávat, že vláda přestává nebo již není schopna řídit stát. Pak se můžeme obávat politické anarchie, protože není možné, abychom tak důležité věci, které mají dopad do zahraniční politiky a do zahraničí, nechávali v rukou skutečně samosprávy, aby si to každý řešil jinak. Takže pokud pan ministr zahraničí o tom věděl, já nevím, jestli o tom věděl, já jsem znala pak jen jeho vyjádření, nebo znala, slyšela z médií jeho vyjádření, ale to je skutečně velmi varovný signál pro celou vládu Andreje Babiše k této kauze, protože není možné v tak zásadních věcech, aby se hrdina, válečný hrdina uznávaný mocnostmi za své výsledky v boji proti nacismu, fašismu, tak jak už říkal pan Prouzek, které státy všechny ho vyznamenali a vždycky to bylo nejvyšší vyznamenání těch států, které on obdržel. Abychom takovým způsobem prostě jednali, to je jasné, že to musí mít mezinárodní politický dopad a že to trvale poškodí vzájemné vztahy s Ruskem, že to poškodí naše národní zájmy a pasivita vlády v této oblasti je teda alarmující. Poškození mezinárodních nebo respektive vztahů, bilaterálních vztahů mezi Českem a Ruskou federací na sebe nenechali dlouho čekat, protože ruští extremisté ještě před písničkou, napadli 5. dubna, tedy dva dny po stržení té sochy, českou ambasádu v Moskvě. Po několika dnech potom proběhly další demonstrace před sídlem českého generálního konzulátu v Petrohradě. Zareagovali tak na odstranění sochy maršála Koněva na Praze 6. Otec Petr Kolář má obavy o bezpečnost svého syna Ondřeje Koláře, protože ruský ministr obrany Sergej Šojgu na základě nového ruského zákona, který trestá poškozování válečných pomníků sovětských vojáků v zahraničí, navrhl stíhání lidí, kteří sochu maršála Koněva nechali odstranit. Myslíte, že obavy Ondřeje Koláře o tom, že by mohl být vydaný, podobně jako třeba Jevgenij Nikulin do Spojených států, jsou opodstatněné, paní Jeleno? Tak já si myslím, že jsou chlapi, přece nemůžou babělí, musím si stát a tím, co provedu, tak pak se nemůžu schovávat za sukně státu, že? Když na jedné straně jednám samostatně, takže to si myslím, že je trošku přehnané. Ale na druhé straně musíme brát v úvahu, že Američané své zájmy skutečně prosazují a velmi tvrdě chrání, jo, vůči celému světu. Prostě americké zájmy, Amerika chrání. A jestli Rusové přijali obdobný zákon a chrání své zájmy stejným zákonem, tak jako Američané, tak já nevím, jakým způsobem pak mohou vymáhat vlastně vydání, nevydání, souzení, nesouzení. Já se v těchto věcech nevyznám, protože jsem nečetla ten zákon. Jo? Takže neumím posoudit, jestli tu pravomoc mají, ale sám víte, že Američané, když mají zájem a skutečně cítí, že jsou ohroženy nebo byly poškozeny americké zájmy, tak prostě postupují podle svého zákona. Já si myslím, že je to celkem správně, protože každý stát si má své zájmy chránit a byla bych ráda, i kdyby Česká republika si chránila své zájmy. A tím zájmem určitě není odstraňování pomníků nebo památníků. Totiž, jak jste řekla, že se schovává za sukně státu, tak to je velmi trefný příměr, protože starosta Prahy 6 Ondřej Kolář za TOP 09 dokonce požádal českou diplomacii, aby se ohradila proti návrhu na stíhání jeho osoby. Jak víme, pod ruského ministra obrany Sergeje Šojga nebo Šojgu spadá i vojenská rozvědka GRU. Jak by podle vás měla česká diplomacie zareagovat? Protože vedle Jevgenije Nikulina třeba jsme tu měli katarského prince jménem Hamid bin Abdam Sani, který byl na základě odborného posudku tehdejšího děkana práv v Plzni Milana Kindla vydaný z Česka do Kataru. Tam potom bylo zastaveno jeho trestní stíhání za sexuální styk s mladistvými dívkami v České republice. Z tohoto posudku měl vycházet tehdejší ministr spravedlnosti Pavel Němec. Těch případů vydání jsme to měli celou řadu. Myslíte, že pouhé odstranění sochy maršála Koněva by stačilo pro vydání starosty Ondřeje Koláře, pokud by o to Rusko opravdu oficiální cestou požádalo? Nevím, já
vám říkám, že jsem ten zákon nečetla, já nevím, jakým způsobem se k hanobení vlastně padlých, protože to je pomník těch padlých osvoboditelů, jak se k tomu budou stavět, takže já to nedokážu posoudit, ale možné to je. Berte, že není rodiny v Rusku, v bývalých zemích Sovětského svazu, protože to byla Rudá armáda, to nebylo jenom Rusko, není rodiny, která by nepřišla o své blízké. Není. To, co tam Němci vyváděli, teď to vidíte, to znáte, pokud zná někdo trošku dějiny, teď to bylo zvěrstvo, co páchali na občanech Sovětského svazu, myslím nacisté, fašisté. A to chcete, aby mávli rukou, když tu někdo hanobí sochu, protože to je hanobení, to stržení, sochu maršála, kterého uznává významné země, které ve válce bojovaly společně proti fašismu. To prostě to bych se divila, kdyby to prošlo jenom tak. Ještě před písničkou Zbyněk Prousek. Rusko může použít vojenskou tajnou službu GRU a odvést Ondřeje Koláře do Ruska vlastními silami. Tuto metodu používá velmi často americká CIA a rovněž armáda Spojených států, která zadržuje po světě vytipované osoby a odváží je do Spojených států k soudům, případně na Guantanamo Bay. Myslíte, Zbyňku, že je také přinejmenším zvláštní, že když americká CIA používá takovéto brutální metody únosů podle mezinárodního práva, nikdo se nad tím nepozastavuje? Ale pokud by totéž provedla ruská tajná rozvědka, vyvolalo by to obrovský řev na mezinárodním poli. Co si to ti Rusové zase dovolují? Není to opět krásný dvojitý metr, Zbyněk Prousek? Myslím si, že jste mi dal otázku a už jste si na ní odpověděl. Takzvaná návodná otázka. Kdyby to krásný dvojitý metr. Já zase na úvod tými odpovědi řeknu, že národ, který má a dokáže si udržovat svoji národní hrdost, by pro nás měl být vzorem a nikoli předmětem kritiky. Já si myslím, že takový národ, jako je Rusko, je národ velmi houževnatý a staví na svých tradicích a my bychom si z toho měli brát příklad. To není o politice, to je o morálce a o národním myšlení a vlastenectví. To jsou pojmy, kterým dneska některým lidem už vůbec nic neříkají, ale právě proto se k ním vracím. Potom bych použil tady příměr mezi tím, co mluvila paní Vitásková, jsem si tady udělal takovou poznámku, zase z toho světa šmejdů, a teď se nebavím o Praze 6, teď se bavím o těch šmejdech klasických, o těch v tom mým rangu, ti šmejdi taky si vybírají k tomu útoku tu stařenku nebo z toho stařečka a nevyberou si k tomu, aby okradli nějaký dva mladý kluky, když jdou s posilovny, jak už jsem několikrát říkal. Tak mě to jednání, mě to zosnování tady toho odstranění toho pomníku připomíná hodně podobně takový ty okolnosti toho útoku těch šmejdů. Čili počkáme si na toho nejslabšího, na tu nejméně vhodnou dobu a zaútočíme. To je potom další věc. A jak tedy padlo to schovávání se za sukni, tak já bych řekl, a teďka obavy z té reakce Ruska, tak já jako člověk, jako chlap, jako člověk, jako občan republiky, nebo Čech, tak bych řekl, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. To znamená, když já někomu něco dělám špatného, tak musím očekávat, že taky bude adekvátní reakce. Jak se říká akce, tak je taky nějaká reakce. Další věc je, jak jste tady zmiňovali, nebo tady diskutujeme tu věc zájmy Spojených států amerických. Já si myslím, že každá země si má svoje zájmy bránit úplně stejně. Ne něco prostě dávat jako víc anebo míň. Čili zase je to pro nás takový vzor nějaké národní hrdosti. Jestliže si ta země umí svoje zájmy ubránit, tak braníme si je my taky. Ale jestliže tady jsme mluvili o tom, že teda měl něco předvést ministr zahraničních věcí pan Petříček, říkám znova, nebyl jsem u toho a nepředvedl to, tak to ale pokud by to bylo tak, jak tady bylo řečeno, to znamená, že naše vláda cestou toho ministra zahraničních věcí nebrání své zájmy. To bych řekl, že určitě ne. A pokud by se to nějakým, jak bych to řekl, úvodovkách vyšetřováním mělo potvrdit, tak si myslím, že takový ministr zahraničních věcí na ty funkci vůbec nemá co dělat. Protože padní komu padní. A potom ještě najednou bych to uzavřel tím, že jestliže jsme byli, uměli jsme, jak říkáte, ta obava nebo ne obava, prostě ta reakce na to, že by Rusko mohlo chtít vydat konkrétní osobu k její konkrétnímu stíhání v Rusku, tak bych to řekl asi tak.
Přistupujeme ke všem případům, ke každému stejně, čili spravedlivě, a jestliže jsme uměli cestou našich politických elit vydat někoho zpátky do Kataru, jestliže jsme uměli někoho vydat Spojeným státům, tak bychom teďka uměli zrovna tak umět někoho vydat Rusku. Já bych tomu neviděl žádnou prostě politickou propagandu, nebo bych tady nestrkal bych tady uvažování do pytle nějakého politikaření. Prostě jestliže někdo je svéprávný, dospělej, odpovědný, měl by mít taky umět nést odpovědnost za své jednání. A jestliže bych já byl zvolen starostou a něco rozhodnu a bude to později označeno za špatné nebo nesprávné nebo dokonce trestné, no tak musím umět nést odpovědnost, jinak na ty funkci nemám co dělat a jinak nemůžu být ani svéprávnej. Alena Vitásková a Zbyněk Prousek nás provází dnešním večerem, jsou našimi společníky, od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač a po písničce vstupujeme do poslední části našeho rozhovoru. Hezký večer. Našimi hosty zůstává Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové a také detektiv, lovec šmejdů Zbyněk Prousek, který s institutem spolupracuje. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, máte naladěný stále Svobodný vysílač, pokud jsme vás během písničky neomrzeli, což doufáme, že se tak nestalo. A úvodem třetí části mi dovolte takový drobný odskok, protože ještě radnice Prahy 6 starosty Ondřeje Koláře z TOP 09 zadala dva právní posudky, které je celkem vyšly na neuvěřitelných 340 tisíc korun. Firmou, která tyto posudky vypracovala, byla advokátní kancelář Petra Kubíčka. Petr Kubíček je bývalým spolužákem Ondřeje Koláře. Navíc podle analýzy aktuálně CZ jsou oba posudky z naprosté většiny plagiátem poskládaným z řady veřejně dostupných dokumentů v rámci poradenství o stavebním řízení. Takto si snadno kámoš Ondřeje Koláře z TOP 09, jeho bývalý spolužák Petr Kubíček, přišel ke 340 tisícům korun. Na to bychom neměli zapomenout. Myslíte, že by měl být Ondřej Kolář, případně radnice Prahy 6, hnána k odpovědnosti i za tyto klientelistické prasárny, pokud použiju velmi nekorektní slovo, Alena Vitásková? Tak já jsem přesvědčena, že určitě ano, protože jestli je to tak, jak to teď slyším, že plagiátem byl vytvořený nějaký posudek, tak se zjevně jednalo o nějakou účelovou akci a vyplacení 340 tisíc korun, což je už zvlášť závažný trestný čin. Ale já jsem přesvědčena, že je to záležitost skutečně, že tam policie bude mít co dělat, že to není jenom ta jedna záležitost, že těch trestních oznámení na tuto městskou část Prahy 6 bylo zasláno i z jiných důvodů více. A já věřím, že to budou prošetřovat a že to skutečně prošetří. Nicméně je stále nutné brát v úvahu jednu věc, a to je presumpce neviny. Protože pan Kolář se dopustil kroku, které všichni vidíme, které všichni můžeme si sami vyhodnocovat. Nicméně presumpce neviny je ta zásadní věc a dokud nebude trestní řízení ukončeno, a to buď obžalovou, soudem, jakýmkoliv způsobem, tak nemůžeme hovořit, že hovořit o něm jako o zločinci. Já nevím, jestli jste postřehli, objevilo se a stále se objevují dokola souvislosti s jménem Ota Koláře, který je nebo byl evidován na gestapu v Českých Budějovicích. Je to oblast, která je skutečně velmi, velmi závažná. A Já vás přeruším, paní Alena, tomu Ondřej Kolář vyjádřil, že je to fake není to pravda, dementoval to. Ano, já to nedávám do souvislosti. Jo? Já se bavím o tom, že je tu nějaká shoda jmén a samozřejmě, že se institut tím zabývá rovněž, protože nás to zajímá. Já hoaxy nemám ráda a nemám ráda, když někdo je podezřelý z nějaké nezákonnosti, aby se na něj začalo plivat zase i těmito způsoby. Takže jako institut jsme podali podle zákona 106 o svobodném přístupu k informacím požadavek na Ústav pro studium totalitních režimů v Praze, kde jsme zahájili
zahájili. Chceme informace k tomu, poslali jsme tam 5 otázek, odešlo to, už to bylo zasláno, tento náš požadavek, a samozřejmě, že se v této souvislosti budeme obracet i na mezinárodní instituce, protože jsme přesvědčeni, že bychom najisto měli postavit, jestli taková osoba, Otto Kolář, skutečně byla zaměstnancem nebo byl v gestapu v Českých Budějovicích, později v Praze, jestli to je osoba, která existovala. Takže máme k tomu spoustu otázek budeme zpracovávat kolem toho nějaký informační materiál, protože nechceme pracovat na základě hoaxu nebo pomluv. Ano, rozumím. Na to se také těším, až vám přijde odpověď vyrozumění. Nicméně, ať je to SVR, čili služba vnější rozvědky ohledně Ruské federace, nebo FSB, čili Federální služba bezpečnosti, případně GRU, což je hlavní rozvědková zpráva, vojenská rozvědka. Podle oficiálních údajů u nás působí na ruském velvyslanectví vedle ruského velvyslance Zmejevského 43 ruských diplomatů, 76 administrativně technických pracovníků a 2 generální konzuláty zaměstnávají dále 8 diplomatů a 10 administrativně technických pracovníků a celkem je to 137 osob z Ruské federace. To jsou oficiální příslušníci v Česku. V Česku se ale už delší dobu hovoří o zmenšení ruské ambasády. Jsou tyto obavy na místě? Nevyvolaly by takové kroky ještě větší třenice na mezinárodním poli, případně reciproční opatření Ruské federace na snížení zase opačně českých diplomatů, protože Rusové si opravdu tyto věci už nenechávají líbit a konečně nějakým způsobem reflektují tyto mezinárodní útoky na adresu Ruské federace. Ještě paní Aleno. Tak samozřejmě, že by to bylo reciproční, protože jestli se tady bude snižovat počet diplomatů, tak určitě recipročně bude požadovat ruská strana po snížení diplomatů naší ambasády nebo našeho zastupitelstva v Rusku. To je celkem takový logický postup. Nevidím v tom ale nic zlého. Na druhé straně to nemůže prospívat k vzájemným dobrým vztahům mezi zeměmi. Někteří čeští politici začínají nepřímo a skrytě rehabilitovat nacismus, oslavovat sudetské Němce, zároveň začínají popírat zásluhy sovětské armády na osvobození Prahy, Osvětimi, rehabilitují Vlasovovu armádu a tak dále a tak dále. Myslíte, Zbyňku, že toto špatně skrývané velebení Německa bude časem narůstat, že za 10-20 let, abychom se tedy chýlili a jaksi uzavřeli ten náš rozhovor, zastřešili ho nějak, vetkali ho do nějakého kontextu, řetězce událostí, které něčemu předcházejí a něco po nich následuje, že se dostaneme do situace, kdy za rozpoutání druhé světové války nebude moc Hitler a Stalin současně, viz pakt Molotov-Ribbentrop o neútočení a tak dále, ale za těch 20 let usilovného překreslování historie za druhou světovou válku bude zodpovídat pouze Sovětský svaz, zatímco Německo se z toho vynechá. Až do takového stavu můžeme za 20 let dospět, že kroky dnešních politiků k tomu, právě k tomu směřují. Zbyněk Prousek. Tak svým způsobem jsem už tady já dneska použil takový řečení o tom, nebo takový příměr o těch okách jednoho velkého řetězu. Čili když se k tomu tak nějak vrátím, že jsem říkal, že socha může být očkem v řetězu něčeho daleko většího, a teďka to, co říkáte, jak otázku pokládáte, tak já si myslím, že teorie nebo prostě mechanismus na vymírání mozků je neodhadnutelný a myslím si, že nemůžu vyloučit, že takovým výsledkům že takové výsledky můžou být jako cíl, takhle bych to řekl. Ono se nám může zdát dneska svým způsobem usměvný, že prostě až takhle dalece by to snad nemohlo dojít, ale myslím si, jak to říkala paní Vitásková, čeká se, až vymře jedna generace, čeká se, až vymře generace, která by to ještě si mohla něco pamatovat, a můžeme se dostat do situací, že se nám o tom dneska ani nesní. Ale spíš je potřeba se zabývat tou příčinou a umět z těch příčin, z toho, co se děje dneska, jakoby odezírat nebo odpozorovat, nebo si umět představit ten následek. Čili je potřeba hubit příčinu a ne důsledek. Tím trošičku se ještě cvrknu o ten problém, který už tady byste diskutovali, nebo jsme diskutovali, měla slovo paní Vitásková, o tom, když jste mluvili o tom dědovi pana Koláře a
eventuálním angažmá gestapu a tak dále, tak jste zároveň to ukončili, tu diskuzi. Údajně mě dověřekli. Já říkám údajně angažmá, já nevím, já to už, to už je opravdu minulost strašně historická, jo, kde on byl ročník 1908, mám takový dojem, to jsem taky někde čet, ale jde spíš o to, že jste se oba jako myslící tvorové, já se tomu přidávám, úplně prostě v pohodě shodli na tom, že nelze spekulovat, nelze nějakou minulost prostě pořád otvírat a hrabat se někde v něčem, ale já bych tady v tomhletom bodě jsem do toho akorát nechtěl skákat do řečí, že to je ale přeci dneska móda některých takzvaných opozičních stran, kteří když už nemají argument, neví už kudy kam, nemají takzvaný zdravý opoziční názor, tak se jim vždycky hodí komunisti, Čína, Rusko. Jinými slovy, to je takový zaklínadlo, to je jako když vezmete svěcenou vodu a postříkáte to, a stříkáte to na čerta. Když už se neví kudy kam, když už, nebo se objeví na scéně nějaký schopný politik, nebo nějaký schopný manažer, nebo vůbec nějaký prostě občan, který trošičku vyniká tou svojí občanskou iniciativou nad rámec takových těch řadových ovcí nebo kvákajících žab, no tak se na něj vytáhne, že byl v srdcí období od doby v KSČ a tím pádem dostane tu žlutou hvězdu židovskou a je odepsaný. Ale tady najednou, kdyby my jsme chtěli začít jakoby v rámci veřejné diskuze, ne my tři, ale kdyby tady začal se měla rozbíhat veřejná diskuze historii dědy třeba toho pana Koláře, tak najednou by se to opozici nelíbilo. Tak tudy cesta by najednou nevedla. Takže já si myslím, že budoucnost ukáže, jestli teďka mám správnou hypotézu nebo špatnou. A ještě co se týče toho, aby jsme to opravdu nedávali do nějaký politický krabiček, což si myslím, že se nad tím se neděje, a aby jsme si to na závěr to renomé tady uchovali, tak ještě mi to přivedlo takovou myšlenku trošičku z úplně jiného soudku, jak se říká. Já z toho, od ty aféry s tím Koněvem, nebo od ty události, to není aféra, to je událost, tak mi to tak připadá, že já teda nejsem Pražák, že ti občané na té Praze 6 si musí žít jako prasata v hýždě, když tam ten starosta nemá jiný problém dělat pro ty lidi, co je potřeba, a věnuje se zrovna hejbáním ze sochou Koněva. To znamená, že v Praze 6 je podle mého názoru všechno v pořádku, tam nejsou díry na silnici, tam funguje městská doprava, tam jsou špičkové zastávky autobusů, tam funguje zdravotnictví, tam funguje Česká pošta, tam funguje prostě všecko. Takže tam vlastně dosáhli úplného vrcholu v ideálním žití. Protože když teda ten starosta nemá do čeho píchnout a věnuje se takovým přemysťování soch, tak to už teda svědčí o tom a zastupitelstvo tím dokonce pověří, čili zástupci lidu městské části Praha 6 pověří svého starostu, no tak si myslím, že to tam je naprosto ideální a že není o čem mluvit. Ale zároveň mě tady ta optika i k tomu, že vlastně ten starosta, když jsme říkali, že teda, nebo já jsem říkal, že ho vidím jako komunálního politika a ne politika nebo odborníka, anebo osobu kompetentní k řešení mezinárodních vztahů. Takže ale ať chtěl nebo nechtěl, tak vytvořil zrcadlo, zkomplikoval situaci právě orgánům, které už nejsou na úrovni komunální politiky. A teď teda, když jsme tady mluvili o tom, do jaké míry se schovává nebo neschovává za sukni, nebudeme říkat mamince, ale budeme říkat teda státu, tak si myslím, že ten stát asi v tom případě mu teďka tu sukni celkem by poskytovat neměl, protože ministerstvo zdravotnictví bude mít problém logicky jednat s protistranou, to znamená s Ruskem. Policie bude muset vyšetřovat a bude muset vyšetřovat transparentně, to znamená, nebude fungovat ten obvyklý mechanismus, hodíme na to deku nebo zameteme to pod koberec, protože veřejnost sleduje a bude sledovat. Tady to já teda přiznávám sám za sebe, že to sledovat určitě budu. Přiznávám to za spolek, jehož jménem jsem to oznámení podepsal, že to taky budeme sledovat. A myslím si, že paní Vitásková mi dá za jedno, že v rámci institutu to budeme sledovat tuplem. V tom našem gremiu, co tam jsme. Takže si myslím, že tady ty oči veřejnosti si myslím, že skoro dovedeme na hradě. Tak, nevím, jestli to je směrodatné, protože Janu Naďovou a Petra Nečase a tu kauzu, kolem které byla svržená vláda v roce 2013, jsme všichni sledovali, jak to dopadlo, v podstatě byli osvobození, nic se nestalo, zapomeňte, takže nevím, jestli to je směrodatné, že bedlivé oko veřejnosti na to bude dohlížet. Co myslíte, paní Aleno? Já bych se možná vrátila k vaší první otázce, co bude za 20 let, jo, když to, jak se ten závěr postavil. Já si myslím, že tady jde úplně o jinou věc, že to bude podstatně dřív a že tady jde o prolomení Benešových dekretů. To je celé.
Přesně na to bych možná navázal v rámci té snahy přepisovat historii, protože občané tehdejšího protektorátu Čechy a Morava měli za druhé světové války největší počet zavražděných ze zemí, které nebyly s nikým ve válečném konfliktu. Na počet obyvatel jsme měli 3,51%, tedy okolo 365 tisíc Čechoslováků, které německá třetí říše vyhladila, protože to byla skutečně genocida, vyhlazování českého národa. Pro představu třeba Anglie, která bojovala na několika kontinentech, ve vzduchu, na moři i na souši, měla na počet obyvatel 0,94% ztrát. Zatímco protektorát Čechy a Morava, který nebyl ve válečném stavu s třetí říší, 3,51% ztrát. Jenom pro zajímavost, pro srovnání, invaze vojsk Varšavské smlouvy v roce 1968, která vedla k tiché okupaci Sověty trvající více jak 20 let, si vyžádala podle nejnovějších odhalení informací 137 obětí. Tedy ještě jednou, Němci vyvraždili objektivně 365 tisíc českých obyvatel, zatímco vojska Varšavské smlouvy 137 obětí. Já nechci snižovat žádné oběti, přistupujme ke všem obětem stejně, ale ten dnešní směr některých politiků dělat z Němců téměř oběti, že jsme je chudáky vyhnali po konci druhé světové války, přičemž poválečný odsun Němců, to je další věc historicky daná, byl zakotvený už v postupimských dohodách z 2. srpna 1945, konkrétně v bodu 12. Tyto protokoly podepsali nejvyšší představitelé třech vítězných mocností 2. srpna 1945 z postupimské protokoly. Znovu opakuji, žádný z těchto vítězných států, Británie, Francie a tak dále, neměli dosud žádný sebemenší důvod se omlouvat ani Německu, ani speciálně sudetským Němcům za tento článek 12. Zatímco u nás se začíná překreslovat historie, začínají se prolamovat Benešovy dekrety, jak nadnesla Alena Vitásková, začínají se vracet majetky potomkům sudetských Němců nebo potomkům spolupracovníků německé SS. Kdo tedy přepisuje dějiny? Kdo tedy přepisuje výsledky druhé světové války? Kdo vytváří propagandu? Je to zcela očividné i co se týče té symboliky v podobě odstranění sochy maršála Koněva. Alena Vitásková. Já myslím, že vy jste to celé popsal, protože to jsou ti, kteří se snaží dezinformovat o druhé světové válce, dělat kroky, které skutečně pak vedou k tomu, že prolomení Benešových dekretů bude podstatně dřív než za 20 let, protože vše nasvědčuje tomu, že to je ten cíl. Vše nasvědčuje tomu celý ten průběh, že je to cíl a ti, kteří se k tomu propůjčili tak, a pomáhají tohoto cíle dosáhnout, tak se na to musíme podívat, že by mohli být v budoucnu zase oni hodnoceni jako vlastizráci, což je v rozporu s našimi zákony i ústavou. Objevují se politické protiruské kádry, prohlubují se protiruské nálady. Na Ukrajině máme třeba banderovské bojůvky. Znovu se vykresluje Rusko jako země lidojedů, znovu je Rusku nasazovaná psí hlava. Za chvíli se naše malé děti začnou strašit Ruskem. Kdo, paní Aleno, myslíte, že vyvolává tyto nálady? Kdo se snaží rozeštvat evropské státy, odstřihnout nás od přátelských vztahů s Ruskem? Přátelských nemyslím lokajských, to pozor. Jo. Kdo se snaží rozmíchávat napětí, když je jasné, že rodina Kolářů je jenom jedním ze střípků nebo jedním střípkem z té mozaiky, kterou tady v našem pořadu skládáme dohromady. Kde myslíte, že to je v podstatě? Protože oni to nemají ze své hlavy, Piráti, TOP 09 a STAN. Tak jsou to nadnárodní světové struktury, které mají zájem globálně ovládat svět a ten globalismus pak vadí, že jsou některé struktury v těch jednotlivých zemích postaveny jinak, než chtějí, takže se to snaží rozbít samozřejmě. Takže je to řízeno zájmovými skupinami, nadnárodními zájmovými skupinami. Já bych tady se skoro tak nějak jako trošku zapolemizoval nad tím, co je pro nás jako pro národ, nechci říct nebezpečnější, ale takový k zamyšlení se, jestli to, co říká tady paní Vitásková, ty subjekty jakoby nad, anebo ty subjekty tady uvnitř, který tady těm subjektům nad patolízalsky sloužej, který se klanějí a zamrzkej peníz, jsou schopni zradit vlastní národ. Čili já si myslím, že tu buňku, to rakovinové bujení musíme tak jako tak hledat tady u nás.
protože každý si dovolí, co je mu dovoleno, a ti zvenčí nemůžou vyvyklat toho uvnitř, kdo je uvnitř pevnej. Ale jestliže ti uvnitř mají velký procento právě toho, co jsme tady dneska zmínili, jako vlastizrádce, čili jinými slovy patolízali různý, který prostě za obálku peněz zradí i vlastního tátu, tak tady si myslím, že je ještě pořád co zlepšovat. Já bych to možná ještě doplnila. Výrazné politické osobnosti, které mají jednoznačný národní zájem, tak je problém, že v Maďarsku to je jednoznačné. Tam Orbán hájí maďarské zájmy a do jisté míry jde hlava, nehlava a postaví se i Evropské komisi. Takže takové výrazné osoby, které skutečně ten národní zájem budou hájit, tak pak jsou likvidovány, že jsou nazváni, že jsou xenofobní a že jsou takový makový a nechtějí je nechat vůbec vyrůst a de facto promluvit k veřejnosti, brání se tomu v různých médiích, aby byli slyšet. Takže je to opravdu složité. V podstatě tady do toho skočím neslušně, když vezmeme takový ten příměr, jako řekněme teďka mediální svět, tak já vždycky říkám, českému mediálnímu světu chybí slovenský Kuciak. Kdo do toho trochu vidí, tak mi asi pochopí, co tím chci říct, tak si myslím, že našemu politickému světu chybí taky takový Kuciak. Chybí tady prostě člověk, který by za ten národ bojoval, který prostě by byl výrazný a který z kterého by to vlastenectví dýchalo. A když tady a který by se nebál. Který by nedopadl stejně jako Kuciak, to je právě problém. Když se tady takový člověk najde, no tak pochopitelně na něj vytáhneme nějakou tu židovskou hvězdu v úlovkách, nějakou tu nálepku a prostě nějak ho označíme a hned to nějakým způsobem v těch očích té veřejnosti, ještě pokud možno dřív, než se ta veřejnost probudí, nebo dřív, než ta veřejnost může říct nějaký vlastní názor vyjádřit v rámci svobody názorů, tak ho pošpíníme, zašlapeme a utemujeme ho někam do kouta a zase platí jenom to my. Čili to je taková ta demokracie s malým d, taková ta demokracie, která vyhovuje jenom těm, kteří, nebo jim vyhovuje tehdy, když se fouká na jejich bolístku. Ale v okamžiku, kdy někdo má opoziční názor, tak je to okamžitě špatně, tak tady a tak dále. A to bychom zabíhali. Takže já si myslím, že se shodujeme na tom, že je prostě něco smělého tady. Poslední otázka nejprve pro Alenu Vitáskovou. Kde je podle vás hranice mezi zachováním paměti určité historické etapy a zároveň nezaseknutí se ve své skanzenovosti? V Praze se zastávka metra Anděl jmenovala Moskevská, všichni si pamatujeme, nedaleké Švandovo divadlo, zastávka tramvají se jmenovalo Náměstí sovětských tankistů, dříve to bylo Kinského zahrady, Švandovo divadlo. Od jaké chvíle bychom měli přistupovat velmi opatrně a citlivě k názvům, které více odpovídají svému aktuálnímu okolí, aby to nevyvolávalo nějaké negativní konotace? Ale Nevytázková, poslední otázka, odpověď. Mně by stačilo, kdybychom skutečně nebyli jako oni. Heslo, které se vznášelo před více než 30 lety na náměstích a chtěli jsme demokracii, chtěli jsme svobodu a nechtěli jsme být jako oni, tak bych byla ráda, kdybychom se znovu k tomuto heslu vrátili a přestali dělat kroky, které jsou populistické nebo slouží jako lokaj někomu. Zbyněk Prousek, není dnešní Evropa tak trochu bezradná v pohledu na svou vlastní historii? Dochází k narušování tradic předchozích generací, předávaných znalostí, které tvoří jádro národní identity. A dnešní Evropská unie usiluje o postupnou, řekl bych, likvidaci toho všeho, aby měla volný průchod k vytvoření beztvaré europeizované hmoty z lidí, bez vlastní paměti, bez vlastní historie, bez vlastní identity. Co myslíte? Odpověď na závěr, Zbyněk Prousek. Já si myslím, že ta Evropská unie skutečně brání národní zájmy, a to nejenom český národní zájmy, ale brání národní zájmy i těch zemí, které do ní jakoby vstoupily. Já osobně nejsem zastánce Evropské unie, nestydím se za to, je to můj názor, dokud bude v ústavě svoboda projevu, tak já se tady projevuju takto, že nejsem zastáncem Evropské unie a nejsem zastáncem ne, protože by to bylo moderní říkat, ale protože z ní nevnímám a necítím spravedlnost, nevnímám tam, jak bych to řekl, rovnocenné partnerství a proto tady tu organizaci svým způsobem se mi prostě nelíbí. Respektuji, ale nelíbí se mi.
A potom, jak jste tam říkal, ten úvod vaší otázky o to vymývání mozku a podobně, já si myslím, že lidská hloupost je neomezená, ale vracím se k tomu, co jsem říkal. Jo, každý si dovolí svému dovoleno. Co si necháme jako národ líbit, to se nám bude dít. Zatímco jiný národy jsou pevný a zocelený, tak my se prostě pořád haštěříme a rozdělujeme. A když se dva, jak se to usloví, když se dva perou, třetí se směje. A k tomu by rozhodně nemělo dojít. Čili z toho zároveň nemůžeme vyloučit, když to motám všechno dohromady, že čas běží, že ten pomyslný řetězec opravdu může končit na konci toho řetězu, můžou být to zrušení těch Benešových dekretů. A potom už je to jenom kousek k historii, která sice v dějinách vypadala děsivě, dneska by to bylo asi moderní, ale v podstatě by jsme na tom nebyli, ve své podstatě by jsme na tom byli stejně jako možná v době té války. A úplně na závěr bych řekl, že opravdu se mějme na pozoru jako národ, protože, jak jsem už tady říkal, a to jsem neříkal samočině, ono to má svoji hloubku mých myšlenek, řečníka hnědé košily už tady máme. Máme tady v pozadí velmi majetného rakouského knížete, který tady organizuje kde co jak může. Teďka hejbeme sohu Koněva. V 30. letech jsme hejbali pomníky na hranicích republiky. Měli jsme tady žluté hvězdy, dneska tady máme scénář Antibabiš. Máme tady obrovskou kliku proti prezidentovi republiky, což si myslím, že jak už tady taky naznačoval, přerůstá rámec zdravého rozumu a jinými slovy přerůstá rámec opozičních názorů. Tohle to není opoziční nálada ani názory, to, co se tady děje. A úplně na závěr bych řekl to, jestliže viděl bych v tom takové důstojné ukončení toho, ty akce Koněv, budeme říkat, kdyby byl teďka pan starosta městské části Prahy 6 Kolář pozván na sjezd třeba řekněme protifašistických bojovníků anebo na nějaké shromáždění obětí fašismu a obětí války obecně, nejenom fašismu, obětí druhé světové války obecně a jestli by tam byl schopný, jestli by to vůbec stihnul. A když by to stihnul, tak jestli by tam byl schopný těm lidem, kterým v koncentráku padly celé rodiny, kteří přišli o děti, o všechno, o veškerý majetek, prostě obětem celých těch lidských hrůz, jestli by byl schopný tento pan frajer vysvětlit to svoje počínání. To by mě opravdu zajímalo. To je otázka na závěr, kterou si klademe. Možná poslední informace, kterou jsme exkluzivně získali jako svobodný vysílač. Ondřej Kolář prý vymění zájezd na Maledivy za rusko-český slovník, prý ho bude potřebovat. A z moskevského Kremlu ještě jsme získali informaci, nebo unikají informace, že je potřeba pomocné síly pro sázení stromů na Sibiři po velkých požárech. Každá ruka dobrá, nejenom ruka Ondřeje Koláře, ale třeba i od mobilů otlačené palce rukou našich demonstrujících studentů po vzoru Gretiných Fridays for Future. Ti by ho mohli také podpořit a zapojit se v této akci na Sibiři. Uvidíme, jak to dopadne. Každopádně bavili jsme se o odstranění sochy maršála Koněva o trestním oznámení, které podal Institut Aleny Vitáskové. Alena Vitásková a Zbyněk Průsek byli našimi dnešními hosty. My jim za to moc děkujeme za informace a za dnešní debatu ohledně přepisování historie, umenšování vlivu a podílu sovětské armády na zničení a poražení nacismu jako celku německé Hitlerovy třetí říše. Paní Aleno, děkuju, mějte se krásně a těším se někde příště. Já děkuji za pozvání a přeji hezké dny vám i posluchačům. A také detektiv a lovec Šmejdů Zbyněk Průsek byl naším hostem. Zbyňku také, držte se, mějte se hezky a těším se také příště. Já také děkuji za pozvání a zdravím všechny naše posluchače, kteří vydrželi až do konce. Tak jim drželi palce a vydrželi až do konce. Tak. Tento i ostatní pořady si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom na stránkách svobodného vysílače, ale po zavítání na YouTube kanál můžete i kliknout na pravé horní tlačítko na obrazovce s nápisem odebírat, čímž se stanete odběrateli našeho kanálu a nezmeškáte tak žádné z pořadů, které budeme vysílat příště. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který se od mikrofonu loučí a přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a příště se také těším s vámi na slyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.